První majitel hradu Ctibor byl v roce 1316 zavražděn. Odbočíme doprava a vcházíme do míst paláce. Někdy je nazýván též palácem novým. Z paláce půjdeme do paláce. Co ty na to? Zní to divně, ale je to tak. Před námi se nachází dvě propadliny, kde stávalo obytné stavení. Někdy též nazýváno Starý palác.